Čus, dnes jsem se rozhodl přivést k životu, teda aspoň na papíře, jednu z kreslených postaviček, a to postavičku Kerryho, kterou asi ani nemusím nějak představovat. Jak víte, tak Kerryho postavička má pár svých reakcí, jako jsou ukazování, vysvětlování, křičení, drbání se na hlavě, anebo brečení. A já se dnes tyto reakce pokusím naanimovat. Aby se opravdu hýbali a Kerry, aby byl opravdu animační kanál. Jdem se do toho pustit. Prvním krokem jsem musel udělat rešerši všech jeho reakcí a jeho postavičky. Začal jsem, že jsem si ji obkreslil a měl nějaký základ, ze kterého budu celou tu dobu vycházet. Bál jsem opravdu na každý detail, aby vše ladilo. První reakcí je ukazování. Jednotlivě jsem si předkreslil každý krok, co snímek to jiná barva, abych se v tom nestrácel. Vycházel jsem z dvou snímků z Kerryho videa, a to jak tedy ukazuje a z normy, jestli se tomu dá tak říci. A poté jsem začal konečně animovat, snímek po snímku jsem kreslil. Nakonec vybarvil a dodal stíny. Jako další z mnoha reakcí tu mám netušení, nebo aspoň tak já jsem to nazval. Samozřejmě to může být třeba i jen drbání, výskání vlasů, co já vím, proti gustu žádný disputát. Už klasicky jsem si rozkreslil cestu ruky, kudy půjde, a frame po frameu jsem ji zas a znovu naanimoval. Tady, když jsem to dělal, tak mě to hrozně štvalo, protože jsem pořád zapomínal na ty proužky na mikině a musel jsem to tisíckrát opravovat. Pak přišlo na řadu vysvětlování, zatím asi nejlehčí část, protože neobsahuje nějaké složité anatomické rozkreslení a tak dále. Tu jsem měl asi za hodinku sfouknutou. Vždy jsem vycházel z těch dvou snímků, a to z normy a potom z výsledné reakce, které chci docílit. No a teď jedna z nejotravnějších věcí. Animování pusy. Stáhnul jsem si proto tabulku, jak správně na LipSins, abych měl od čeho se odpíchnout a nemusel jsem si pořád zkoumat svoji pusu před zrcadlem. Asi proč to bylo tak otravný věc, že Kerry nemá zuby. A když jsem se snažil je tam zaangažovat, tak tam prostě neseděli. A porušil bych strukturu Kerryho samotného. Proto jsem vymýšlel dost alternativní řešení, jak to obejít. A já myslím, že se to celkem vydařilo. Mezi poslední reakce jsem pak naanimoval mračení, mrknutí a sazení. A má práce tím byla hotová. Hned Kerry vypadá živěji. Jen se na to teď podívejte a já si mezi tím dám šlofíka. První následníci byly nejvýdělečnější Disney Channel film, a tak není překvapení, že pokračování na sebe nenechalo dlouho čekat. To jsem na rozdíl od jedničky ale nikdy neviděl. Protože vás rozbor na jedničku ale fakt bavil, tak jsem se rozhodl podívat i na dvojku a oh boy. Film začíná epickým bangerem, kde můžeme vidět, že má Carlos hlasy v hlavě, stejně jako já. To je konec videa. Ne, opravdu. Napište váš názor do komentářů, co si o tom myslíte, a já mějte se fanfárově. Ahoj dá.